šliškama to noha, proč točí polský film? Jirka Spáčilová. No, já tam nejsem napsaný. No ty vole, já tam nejsem ani na fotce. Pavle, jestli chcete, aby vám lidi rozuměli, tak si to musíte vydřít. Miju, Míšu, Miju, Míšu. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Ahoj. Hezký den, vážení a milí, známá znělka soutěže pro každého oznamuje, že je tu další AZ Quiz. Co pak? Máš pocit, že mě zná, že jsi mě viděl v televizi? On to tak prostě má, rozumíš? Když je v televizi, tak je zahavláta, když dělá umění, tak je Daniel. Poláci trvají na tom, že tu hlavní roli musí dát Polka. To je přece tvůj film, jaká Polka? Grant vyšel, takže jedu do Polska. Ty vole, to bude film jako Brno! Už víš, kdo to bude režírovat? To si děláš prdel, ne? To nám říkáš teďka, vole, že to bude režírovat budeš. Stop! Marko, proč neříkáš to, co je v textu? Pardon, Honzo, ale já jsem ještě nepromluvil. Ahoj. Můžeš mě nesrát, přestaň tohle dělat. Já jsem docela známá herečka, nebo teda aspoň si myslím. A já tady prostě nehraju samu sebe, ale produkční. Jak se řekne, jsem ztracený. A za kupiony. A když já jsem za kupiony, tak ty mě ale musíš... šukať. Polský humor za polské peníze, jasné? Je to prostě sere! Normální magor. Ve magor, vole! All my money back. Ne, tudy ne, musíme spodem. Byla velká chyba točit s Polákama, velká. Zadíl k doktorovi, ty! Magore! Chuj z vás to matonoha! Prosím, paní, ne do obličeje, já jsem herec. Tohle to třeba není ta pravda pro diváka. Jak vy víte, že to je pravda? Tohle třeba není pravda, i když to je pravda třeba.